Flákanec jako světlo na konci tunelu a přímý přenos pojednání vlády s opozicí. To vše vám nabídnou dnešní telezprávy, tentokrát s Vladimírem Fejkovičem. Dobrý den. O záchranu české politické kultury se v posledních dnech snaží nezařazený poslanec Lubomír Volný. V rámci svého nového politického institutu šíří moderní argumentační techniky. Více již ve svém teleinterview náš reportér Pavel Kotoul. Lubomír Volný je považován za moderního mesiáše české politické debaty, který prosazuje inovativní způsoby argumentace. Já tady dnes sedím s předsedou institutu Lubomíra Volného, panem Marianem Bojkotem. Dobrý den, pane Bojkote. Dobrý den. Představíte našim divákům nové způsoby argumentace? Ale jistě. Celý náš myšlenkový směr se zakládá na třech elementárních hodnotách. Agrese, arogance, autismus. Ptejte se a já vám v jejich duchu odpovím. Souhlasíte s tím, že pan poslanec Volný napadl předsedajícího poslanecké sněmovny? Co se do toho pleteš, ty debile? Mám tady říct, jak se ti říká v Opavě, co? Kotou desítka? A mám tady říct nahlas proč? Ovšem, to byla excelentní argumentace. A pak tady máme takzvanou animální metodu argumentace. Tu používáme třeba například, když nevíme, co odpovědět. Ptejte se. Dobře. Já se pro naše diváky zeptám. Z jakých dat čerpáte, když tvrdíte, že roušky jsou škodlivé? To opravdu nevím. Já jsem takový medvídek. To mě úplně odzbrojilo. Hezké, že? Je pravda, že pan poslanec Volný opsal svou diplomovou práci? Tak tady už jsem musel použít nejvyšší formu argumentace, takzvaný flákanec. Ten už je neprůstřelný. Ale máme i jiné argumentační techniky, třeba takzvaný maláčovský styl, kdy musíme za každé příležitosti snižovat dopady druhé světové války. Zeptám se, co říkáte na rostoucí nezaměstnanost? No tak podívejte se, ani za druhé světové války nebylo tolik nezaměstnaných, protože lidé buďto bojovali na frontě, a nebo byli vesměs mrtví, rozhodně ne nezaměstnaní. Na to se nedá nic říct, to je slušná nálož. Ale já jsem si pro naše diváky na vás přichystal ještě jednu otázku. Kdo podle vás může za současnou pandemii? Šoroš. Ostatně jako za všechno zlo na této planetě. Pane Bojkote, já vám děkuji za rozhovor. Marian Bojkot, předseda Institutu Lubomíra Volného pro argumentaci. Já jsem Pavel Kotoul. Toto byly Kotouly vzad Pavla Kotoula a u příštího Kotoulu. Na viděnou. A nyní se přepojujeme do Strakovy akademie, kde již nějakou dobu probíhá jednání mezi vládou a opozicí o dalším postupu v boji proti epidemii. Více už náš reportér Alfred Mokrý. Za těmito dveřmi právě probíhá jednání mezi vládou a opozicí o dalším postupu proti pandemii koronaviru. Podle našich informací nevyjdou ven, dokud se nedohodnou. Mělo by to být každou chviličku. No ten týpek prostě vzal a sežal celýho jeseta. Jdeme? Za těmito dveřmi stále probíhá jednání mezi vládou a opozicí. Já právě dostávám do sluchátek informaci o tom, že pan prezident Zeman stopnul veškerý catering v okruhu 10 kilometrů, takže jednání by už neměla probíhat dlouho. Tak se podíváme, co má Andrej Babiš ve svém kalá. Šmejdíčko. Andrej, ty kouříš? Co má druhé kuse? Tak ten s námi chce hezky b***t.
komiksová tradice ve straně Václava Klause. Neuhádnete, co nosí Vojtěch Filip v tomátu? Řekněte mi, co bude s mým životem, já už to chci vědět. Jana Maláčová je rozezlena zákazem cateringu a právě se zakousla do stehna. Jana Hamáčka! Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuju. Nikdy. Ten kiden pasa. Vstávej. Co? Jednání skončilo. Co? Jak skončilo? To musíme do prdele, jsme ve špatném okresu. Ve špatném okrese! Dámy a pánové, slovo lockdown dostává aktuálně pro nás úplně jiný význam. Pro tahle zprávy Alfred Mokrý. Jak praví klasik, vezmi své vládě chlebíčky a uvrhne tě do totálního lockdownu. Nezapomeňte toto video sdílet a odebírejte nás na YouTube. Mějte se telekrásně.